No jasně, teď už jo, když jste mi tohle řekla. Paní, já jsem tady s vámi přišel vyřešit tuhle tu svoji údajnou pokutu. Co teda mám dělat konkrétně? Ne, a co mám dělat? Já se neptám, jestli to jde. Pojď. No. To já žádný doklad nemám, jako. To bylo placený kartou firmní. A ne mojí, jako já se k tomu nemůžu dostat. Ne, mně nejde o stížnosti. Mně jde o to, že já jsem tady... Poslechejte mě. Mně je to jedno, co vy budete dělat. Prakticky, já mám zaplacený jízdní od své firmy. Že vaši dva revizoři nedokázali přečíst moji předchozí kartu. To je prostě, to jste si jako tady zprasili vy. Já jsem kvůli tomu ještě včera musel jet. Na výměnu na magistrát. Tam jsme to vyměnili, vzali si starou kartu a s touhle mě poslali za váma. Mně nejde o slevu, mně jde o to, aby se vyřešilo, že mám být jako zloděj. No, a za co já mám platit 800 korun, když přeci na tomhle tomu je zaplacený jízdní? To nejde, prosím vás, tak jak vám to říct. Takže je na tom zaplacený jízdní, nebo není? To je, ale já nevím, ano. Čí je ten. Mojí firmy. A teď jsem se byla ptát vedle. Ano, mojí firmy. Kdy to dělají, nejde to jako, prostě to my nejsme schopni zaplacit. A kdo to bude řešit? Máte na to oddělení tady, to, co mám... Ne, já žádný stížnosti nechci, já chci řešit s váma pokutu, kterou já tady teoreticky mám zaplatit. No, samozřejmě to jdem pryč, ale protože vy takhle jednáte se mnou. No co? Kupon? Já nechci platit pokutu, já chci, aby se to škrtla, že jo? Počkej, vy chcete říct, že já mám zaplatit pokutu, když na tomhle tom bylo zaplacený jízdný až do ledna? No vy to teď pokračujete. A proč mám už jste mě poslali včera na magistrát, to jsem udělal. Tam máte napsaný, prostě máte jít, prosím vás. A máte ne, taky tam mám napsaný, že mám jít sem, tady sem, proto jsem sem přišel, už po druhý. A máte tam taky otvírací hodiny a otvírací dny. Otvírací hodiny jsou právě teď. Ty už skončili. Já už jsem přišel před třetí. No, před třetí. No. Ano, když tady jsme právě na bojišti 5, jako kam jinam mám přijít, jako už. Od toho tady máme úřednice v kanceláři. Ano. Který to? Počkejte, na takovouhle blbou kartu máte úřednice v kanceláři a já musím tak idiot běhat na nějakou kartu? Bohužel je to takové zařízení. Počkejte, mě je celkem jedno, jak vy to máte zařízení. Mě je o to, že já přeci nemůžu platit pokutu za to, že jsem měl zaplacenou jízdní a že vy prostě jste se vyměnili nějakou kartu. Já nechci zaplatit ani 50 korun. Musíte řešit na reklamaci potom. No. Tady už jsou jenom poplaty na zaplacení. Tady už je jenom opravdu poplaty na zaplacení. Můžete to s tou paní vyřešit? Ne, já jsem chtěl vyřešit tohle. Dobře, čili vy jste zaměstnanky dopravní podniku, tady to máte, vyřešte to, asi pošlete mi to poštou. Tak to odneste nadřízením. Jako ve tři, jako nikdo nepracuje? jako já vás platím, aby ve tři tady nikdo nebyl. Včera ve čtyři tady nikdo nebyl? Jako, to stačí? Ne, já dokud to nebudu vyřešit, tak prostě nemůžu, protože mi pak pošlete peníze, že mám zaplatit prostě něco, já nevím. Taky. A za 50 korun vám to nedám, ani já to potřebuji stornovat. Dobře, já vás poprosím, jděte na to oddělení, tam to vyřešte. Vy jste pro mě dopravní podnik, uvědomte si to. Já jsem si od vás koupil a já vás platím. Tady je jenom pokladna, paní jenom pokladnu řeší. Já jsem možná počížista, ale jsem tady už po druhý. Musíte na reklamační oddělení. Ano, já jsem tady, chápejte, já jsem po druhý kvůli tomu, že vaši přiblblí revizoři nedokázali přečíst můj přiblblou kartu. Ale máte tady reklamační, kde máte reklamace, máte tam na 640 na druhé straně. Já nechci nic reklamovat, já jsem prostě přišel s tím, že mám normálně zaplacený jízdný. Máte no. Na kterou se nevztahují žádný slevy? Já žádný slevy nechci, jako znova, já žádnou slevu nechci. Prostě stornovat, já nemůžu. Ano. To ne, ne,
Musíte na ty reklamace. Že na čtvrtek a pátek tam nejsou. Takže musíte pouze to pondělí, dole. Který středa. Pane, já už nevím, jak mám to jinak. To znamená, že já teď pojedu po třetí sem na tenhle ten úřad. Jo? Je to, já to sem mám řádově 10 km. Či na zpátek 10 km, či 20 km. Po třetí 20 km 60 korun, krát 5, mám u vás 300. Vždycky si přičíst takhle dole. Dobře, mám u vás 300 plus jako ještě mojí práci, to znamená kolik, 3-4 hodiny na tom strávím. Musíte na ty reklamace a tam se... A to mi zaplatíte vy osobně, že mi tam posíláte? Ne, prosím vás, nenapadejte paní, paní je tady pokladní. Protože se mě dopravní podnik už žene. Musíte na reklamační oddělení, jo, v jejich úředních hodinách, nedá se nic dělat. Poslouchám to, jak to mám zařízený. No. Mě, já jsem váš zákazník, já vás platím, jako, nezlobte se. Tyto jsou prachy, které vás zaplatili, abyste tady mohla dřepět. A neplatíte mimo jiné přes časy lidem tady. Neplatí, paní zavírá ve 3 hodiny, no bohužel. No. Kdo kde je? Já? A kdo to bude řešit teda? Kdo to vyřeší? Je tady problém. Já nemůžu vyřešit tady tu pokutu, posílám pána na stížnost. Pán se mě tady filmuje, už 4 hodiny pomalu. Zavřete, pojďte, zavoláme k panu Stránskýmu, to je jejich nadřízený. Můžu? Pojďte sem, zavříme, zavoláme k panu Stránskýmu. No, já se tady vyřeším, já jsem přišel před třetí, takže doufám, že se to tady vyřešíme. Panu Stránskýmu, to je jejich nadřízený inženýr. To já nevím, tak já doufám, že sem přijde pan Sánský, ne? Můžeme zavolat telefonem, bojte. No tak až přijde, jako. Já tady proto tady stojím, jako. To musíte jít za mnou, za ním. Počkejte, jako já jsem podřízený pana Stránskýho, ne, pan Stránský pracuje pro mě. Zavřete. Já jsem panu Stránskýho za tohle zaplatil prachy. No jako já vám to říkám, chraňu, nic se neděje. Zavřete a pojďte za panem Stránským. Do 15. Plecte se. Prosím, vy máte telefon, co tam je? Vy můžete ho zavolat, prosím. Děkuju. Tady, tak se omlouvám a vaše kolegyně to nechtěla řešit. Já jsem měl firmní open car a revizor mě chytuje s tím, že to nedokážu přečíst, tu open car. Tak mě tady kolegyně poslali prostě na magistrát, asi jsem na zpátek a já to chtěl vyřešit, kolegyně ze světa. A kolegyně řekla, že to neumí. No, on to neumí nikdo, protože potom se předvalý podmínká to jde, pokud máte open car firmní, tak nemáte právo na dodatečné doložení. No ne, nezapte se jako na těch okonkách je do, někdy do ledna na točení peníze. To je jako, ta je platná, ta okonká. Určitě ano. Ale pokud to je firmní, ano, ona je přenosná, no. Tak se na to dostahuje to, že můžete následně doložit. No ne, já jsem tu okonkák měl u sebe. Jako tu jsem ukazoval vašim revizorům a ty řekli, že to neumí přečíst. A proto mi vypsali tohle. To ne, že bych tu okonkák u sebe neměl. Bylo to na vyřádku včera. Předevčíval jsem. A v kolegyni prostě není, ta říká, že to neumí. A... To je pravda, protože ona není od toho, aby odsoudila. A nevím, s tímhle tím nějakým cestováním udělat. Chci mi tady podat nějakou námitku nebo ji poslat? Ne námitku, já jsem jako, mám normálně zaplacený, jako od firmy mám zaplacený jízdný, tak prostě tam žádnou námitku podávat nebudu. Musíte třeba nebo dát nějakou námitku, protože to je pro nás jakýsi impuls k zahájení nějakého přezkumného řízení. Jinak vás čeká pokuta, pak no, nějaké přezkumné řízení.
Jako, já jsem to, jako mě zaplaceno a měl tu kartu v ruce, tak nemůžete nic přezkoumávat. Nebo jestli chcete, tak si to přezkoumávejte, ale já nic přezkoumávat nebudu. Tak musíme dostat nějaký impuls k tomu. To mi tady říkáte, tak to já musím nahoru. Dobře, tak můj impuls je tenhle, ten, teď se vám to právě líčil. Berte to jako impuls. Nestačí, já to mám nahraný, že ten impuls je opravdu. To přece můžete být nahraný, to je v pořádku. Já vám říkám, jaká je situace. Stačí napsat mail nebo písemně, nebo se tady dostavit na oddělení přímo. Stačí mail. Stačí mail samozřejmě. A nějakým způsobem tohle to napsat tam teda čisto ty vaše výtačky a... Číslo výtačky máte tady? Teď no, právě. Ale já vám to tady teď... Tady je ta výtačka takhle, tady je to číslo. Paměť ve voku, abych si to dokázal. To prostě nujte, nebo já nevím, co si děláte. Pane, ale na to jsou tady normálně příjmové hodiny na stížnosti. Já už jsem tady i včera byl a dneska znovu. Jako. No. Tak přeci jsem to po třetí. No, ale byste u poklady a poklada není kompetentní k tomu, aby řešila tuto záležitost. Ta je kompetentní k tomu, aby přijímala platbu. Počkejte, vy chcete říct, že mě máte jako za zloděje. A já teď prostě se vám jako... vůbec za nic nemám, já vám no říkám, jaký je reálný postup. Stačí vám to? Ne. No tak nevím, co po mně potom chcete, já vám říkám reálný postup, jak byste se v této záležitosti měl chovat. Ano, buď reálný napíšete, postup je, buď napíšete, vy jste šéfem. Prosím vás, nechte mě domluvit, já vám to řeknu, už to mi říkali, nemám cenu si tady dohadovat. Co je pod vás reálný postup? Podle mě reálný postup je. Vy jste šéfem tady toho, já vám říkám, jaký je problém a vy řešte. Já jsem ten, který vás platí. Já vám proto jste tady. Podle vás mám co, roztrhat před váma nebo co? No, doufal jsem v tom. Tak to nějak vyřešte, ale jako... Podívejte, jako vám byla normálně uložená pokuta. Ta pokuta se klasicky zanese do databáze a oficiálně běží k vymáhání. No. Pokud samozřejmě chcete tuhle záležitost vrátit, tak nějakým způsobem nám musíte signalizovat, že se tak nestalo. Počkejte, takže vy mě máte za zlodě. Vy jste rozběhli pokutu a máte mě za zlodě. To říkáte vy, já teď jste to řekl, že jste rozběhli, že jste rozběhla pokuta. Ale prosím vás, nechytejte mě za slovo. Proč já dostal? Já se tam promiňte. Proč já dostávám pokutu? Já se tady s váma nehodlám dohadovat. Já se ptám. Já vám říkám reálnou cestu, jak tuto situaci ano, řešit. Ano, já se ptám. Proč já dostávám pokutu? Protože jste v době kontroly podle zápisu revizora neměl platný jiný dotaz. A on si to jako fakt myslí ten revizor? Ne, on si to nemyslí, on to zapsal. No takže si to fakt jako myslel. A pravděpodobně. A jak to, že jako já jsem měl tu kartu, mám teď změněnou kartu. A to vidíte vy, co když to tak není? To když je neplatná. Je to tak. No. Takže on si to evidentně vymyslel. Ale on si to nevymyslel, on to zapsal, protože ji nepřečetl. No, promiňte. A to znamená, že on to nepřečetl, takže prostě jako já můžu za to, že mu nepřečte nějakou kartu? Vy můžete za to, že v podstatě vaše karta je nečitelná, ona může být poškozená, může být skutečně neplatná, může být cokoliv. A tím signálem, který nám vy dáte, tak se pokusíme o přezkoumání situace a rozhodnutí právě věci. Jo, dobře, chápu to, jsem zloděj, z vašeho pohledu mám napsat, co teď. Do e-mailu vám osobně, nejsem zloděj, dělejte s tím, co chcete, nebo co s tím mám dělat? Já nevím, proč tady manipulujete pořád těmito pojmy, já jsem dobře, nikdy jsem ukradl, nikdy jsem neřekl, jako... že jste zloděj. Dobře, tak co proč jsem? Tady rozvíjíte takové pojmy? Jsem podvodník, jo. Ani to jsem neřekl. No, když tady mám napsáno, že jsem podvodník, protože jsem neplatil. Tak jako co? Tak já teď musím napsat něco. Já co mám jsem řekl, že jste byl kontrolován a bylo zjištěno, že jste bezplatného jízdního dokladu. To jsem řekl, nikoli, že jste podvodník. Byl jsem bezplatného jízdního dokladu, to znamená, já jsem udělal nějaký podvod a jsem podvodník. Co mám napsat do mě? Ne, já jsem neřekl. Ale já se tak vykládám. Co teď mám napsat? Teď byste měl napsat to, že vaše open card je platná, je na ní zaplacená aplikace jízdného a v podstatě namítáte to, že pokuta byla uložena neoprávněně. Dobře, mám to poslat vám osobně nebo komu to mám poslat? Buď mě nebo na adresu přepravní kontroly. Dobře, ta open formulář, karta... Formulář najdete na internetové stránce. Ta open karta je, nebo tahle ta stalitačka je firmní. Má to napsat firma za tvojí stránky nebo to mám napsat já osobně? Pane, zrovna tak je možné, že pokud je firmní, jste ji vy při té kontrole neměl sebou a ten revizorní prostě... Nejsem podvodník, měl jsem nemohl zaznamenat tím pádem. Nejsem podvodník, měl jsem jí sebou. Vysal vám zápis, protože jste ji neměl sebou. Já tady nerečku momentálně. Při tom průpisu se novin nedopíše ta... ten důvod. Uvidíme to na originále toho zápisu. Jaký důvod tam revizor napsal. Takže takové sdělení nám poskytnete, my to zastaví se bych té lhůty, nic se nebude navyšovat, nemůžete mít obavy, že by se něco navyšovalo. A my vám dáme do měsíce rozhodnutí a i pokud bychom vám nevyhověli a trvali na té pokud, vám určíme nový termín zaplatit. Dobře, komu to mám to teda konkrétně poslat?
jak říkám, buď na moji adresu nebo na, na internetové stránkách dopravního podniku. Můžeš poprosit o adresu? Adresa, která je pro podání stížnosti námitek. To je teda, prosím? Stránský. Stránský z. Stránský bez tečky. Bez tečky dohromady. Zavináč. dpp.cz. dpp.cz. Jenom se zeptám ještě, jako firma je v tom zainteresovaná jak? Protože to kupovala, tuhle tu kartu kupovala firma. Firma? Je jedno, jestli to je z tohoto pohledu, je to jedno. Jestli protože na moje jméno to nezjistíte, jestli ta karta existovala. Je důležité, jestli tam zaplacené jízdné. Ale jak vám říkám, je to postaveno tak, že vy jste povinen při kontrole předložit ten výrobek. Pokud se neprokáže, že jste ho při kontrole měl, tak nemáte právo na snížení pokuty v případě, u této firmy, u tohoto firmního druhu. Mě není o snížení pokuty, to abych nezaplatil nic. Že? Ano, tak nemáte právo na to snížení za těch 50, jako při zapomenuté mizím dokladu při fyzické osobě. No ne, ani 50 korun nebudu platit. To se uvidí, já to nemůžu předvídat. Jo? Já to předvídám. Dobře, děkuju moc krát.